Čechy. Kinetic On Air. Kinetic On Air. Honza Průcha a Groove Dan. Lakinet, Lakinet, s internetem je tu hned. Buďte rychlí, buďte šťastní. K internetu připojení. Lakinet. www.lucky.net.cz. Vánoční soutěž Rádia Kiss Jižní Čechy má jediný cíl. Obdarovat co nejvíce kysáků. A že vás není málo. Proto budeme až do Vánoc rozdávat spoustu dárků. Každý, kdo se dovolá, vyhrává. Vánoce na nečisto. Na rádiu Kiss Jižní Čechy. Partnerem soutěže jsou Jindřichohradecký tuzemák od Frukošulc, Fragaria Coffee a rybí restaurace Šupina a Šupinka. Kiss Jižní Čechy. Hey, Mr. DJ! Taneční speciál, ve kterém ti hrají DJs nejen z Jižních Čech. Hey, Mr. DJ! S Honzou Průchou. Let's go! Opět přecházíme na další hudební pořad s taneční muzikou. Hey Mr. DJ startuje pořad, kterýho se můžete účastnit i vy. A to tak, že mi napíšete na hoprucha@kiss.cz. Pokud jste DJ nebo DJka, můžeme se domluvit na tom, jaký úterý mezi 21. a 22. se tady objevíte. Ten, kdo už to tady v podstatě docela dobře zná ve studiu Rádia Kiss Jižní Čechy, tak to je dnešní host Tomáš alias DJ Thomas Carter. Tome, ahoj. Ahoj, ahoj. Ty už jsi tady jednou byl, jak je to dlouho? Půl roku zhruba. Půl roku, takže si to po půl roce oprášíme, no samozřejmě připomeneme i kysákům, kteří třeba zapomněli anebo neposlouchali tehdy něco o tobě, ale teďka prozrát jenom, co si budeme pouštět. Takže já vyberu jenom pár tracků, který vám řeknu, jinak celý tracklist najdete na mých facebookových stránkách. Takže Alvaro Sandunga, pak skladbu Hit the Morning Beat od Soukoli, Let the Show Me Love, Kevin McKay, od Doktora Kucha, Kung Fu Funk, Natalie, Nitsam a další a další. A další a další. Tak pojďme na to, set dnešního hosta Tomase Cartera startuje právě teď. Krásný poslech, jisáci. Z Jižní Čechy. Hey, Mr. DJ. We'll be right back.
vedere la cubana quando pone musica uno che vuole imparare. Posloucháme pěkný housík v podání dnešního hosta Tomase Cartera v pořadu Hey Mr. DJ, takže vás stále zdravíme, přejem nádherný úterní večer. Tomáši, před půl rokem jsme se viděli, říkali jsme sice všechno o tobě, ale připomeň nám, jak dlouho se věnuješ muzice, jak dlouho hraješ. Tak já hraju 13 let, začínal jsem vlastně s gramofonama, hrál jsem s gramofonu hodně let, teď jsem pár let hraju s CD přehrávačů a začínal jsem hrát klubový techno a postupně jsem přešel na housík a na takový melodičtější věci. Mm-hmm.
prosím tě, jenom dej tamhle to kulatý trošičku dál od toho mikrofonu. Tak, dobrý, tak jo, super, že to dělá divný zvuk, já jsem si říkal, co to pořád je. Takže to je docela dlouhá doba, já už jsem si to ani nepamatoval, jak dlouho, že ty vlastně hraješ, tak teďka ještě na začátku můžu připomenout, že Kysáci, odkaz na Facebook Tomase Cartera, dnešního hosta, už jsem hodil taky na Facebook Rádia Kiss Jižní Čechy. Můžete se tam podívat a předpokládám, že zase opět přijdou nějaký dotazy na to, co právě teď hraje, takže dáš pak k dispozici playlist tohohle setu. Jasný, určitě. Playlist bude na mém profilu na Facebooku už zítra. Paráda. Pojďme dál, přejeme parádní poslech, Kysáci. Kiss Jižní Čechy. Hey, Mr. DJ. You're too hard to scream my name. You're too hard to scream my name.
9 hodin, k tomu 27 minut na Kiss Jižní Čechy společně se mnou s Honzou Pruchou, stále v pořadu Hey Mr. DJ Thomas Carter. Tomáši, před půl rokem si tady byl poprvý, dneska tady podruhý. Za těch půl roku, co všechno si prožil, kdyby jsme se podívali teda samozřejmě, co se týče hraní. Tak akcí bylo opravdu hodně za těch půl roku. Takže řeknu jim ty nejzajímavější z mýho pohledu teda, co si myslím. Tak jsme dělali v Benešově akcičku s Chrisem Sadlerem, to bylo superový, plno lidí, paření. To bylo vlastně nějak těsně, myslím, po tom prvním tvojem vystoupení tady v Hey Mr. DJ, jsme se tady o tom bavili určitě. Takže super, dopadlo to dobře. Bylo to super, bylo plno lidí, super, líbilo se mi to. Pak jsme dělali ze Space DJs, to byla taky super akce, sice účast byla trošku slabší, ale taky jsme si to užili. Pak jsme ještě s mým kamarádem a kolegou DJem Twinem byli na hostingu na Web Rádiu a na nejmenovaném Web Rádiu. Web TV. A zhruba před 14 dní jsme dělali akci s Trávou taky v Benešově a to byla taky výborná akce. Přišlo plno lidí, starší lidi, co už dlouho nikam nevyrazili, kamarádi, co jsme dlouho neviděli a tak. A na všech akcích si předpokládám taky hrál? No, ano, samozřejmě. Takže máš za sebou vynikající supporty za těch půl roku. Dá se říct, že tvoje kariéra jde stále nahoru? Asi jo. Tak to je dobře, tak to má být. Jinak, když už jsi narazil na DJ Twina, tak ten by tady měl být taky v pořadu Hey Mr. DJ a teďka, abych nekecal, mám pocit, že to bude, a to si nespomenu, ale bude to v prosinci. To přesný datum teďka nevím. Já myslím, že to ještě zjistíme a řekneme určitě. Zjistíme určitě, já to mám tady napsaný v počítači, ale teďka to rychle nenajdu. Takže kysáci, dál poslouchejte, protože dnešní set Tomase Cartera je prostě jako dělaný na úterní večer. Prostě pohodička. Pořádně si to vohulte, jak se tak říká, ať mají sousedi radost. Kys Jižní Čechy. Hey, Mr. DJ. Together.
gonna get my stuff together. Let me show you love. When I get my stuff together. Let me show you love. Hey, Mr. DJ. Taneční speciál, ve kterém ti hrají DJs nejen z jižních Čech. Hey, Mr. DJ. Thomas Carter stále v éteru Rádia Kiss Jižní Čechy, a to už samozřejmě i slovně, ale především hudebně, protože od 21. kdy začal pořad Hey Mr. DJ, si hrajeme jeho set, který potrvá až tedy do 10 do večera. Tomáši, my jsme před chvilkou mluvili o akcích, který máš za tu dobu, co jsi tady v pořadu nebyl, jakož jsi tady před půl rokem jednou zavítal, tak který máš za sebou, tak teďka se pojďme podívat na akce, který chystáš, protože vlastně i minule, když jsem tady byl, tak už si věděl, že budeš mít akci s Chrisem Sadlerem. Takže co teďka je nějaká zásadní akce nebo zásadní akce víc, který tě čekají? Tak mám pár akciček, o kterých teďka vím. Samozřejmě akcičky přibývají, všechno je to vždycky na Facebooku, takže tam posluchači určitě najdou, ale co vím, takže 22.11., což je teďka v pátek, děláme akci Underground v Pekelným baru s DJem. Musíš říct, ale jestli v Benešově nebo v Praze. Jo, pardon. Pekelným baru na Andělu v Praze. Je to s DJem Twinem, M-Sonicem, Lubienem a Batnem. 13.12. Faker, to je v baru Peklo. Je tam Pavel Cradle, Twin, Spirit, Funny a Button. A to je bar Peklo zase opět kde? To je Benešov. To je Benešov. Takový stožitý. Takže Pekelný bar, to je v Praze, a bar Peklo je v Benešově. Bar Peklo je Benešov. Jasně. Ano, ano.
A pak ještě 14.2., což je docela daleko, ale řeknu to, protože hrajem s Loutkou, což je pro mě docela legenda. To je, jak jsi říkal vlastně, že nedávno si hrál s DJem Trávou, tak to je jeden z těch DJů, který tady vůbec začali s tou taneční muzikou. Tak, a častokrát hráli i spolu, ale Loutka nemá takovej, bych řekl, jak to říct, víc groovy styl, takový jako svěžnější. Ano. A má úplně libovou techniku mixu. To máš naprosto pravdu. Dokáže rovnat skladby posuvem, piče, rychlosti. Jo, jo, to, ale ono se to tak dřív dělalo, že se nedrkalo do desek. Jasně. Ale dělali to pitch kontrolem. Já jsem to nedávno u někoho, a myslím, že člověče, jsme se tady bavili i o tom, že vlastně jsme nedávno byli na party Citadela, kde hrál Karel Cox, a myslím, že on dohání skladby úplně stejně. Sice hrál teda z playeru, nehrál z Gramsu, ale dělá to taky, že nešahá vůbec na desku, a teda jako akorát na začátku, když jí tam prskne, ale všechno to dohání tím pitch kontrolem. Já jsem to teda párkrát zkoušel, nevím jak ty. Taky se to zkouší, je to hodně těžký. Je to těžký a hlavně je to o zvyku a fakt musíte být hodně přesný, protože tam jdete kousek nad nebo pod a už radši musíte stáhnout čavle, protože se to nedá poslouchat. Takže tolik akce a určitě připomínáme, že facebookový profil dnešního hosta Tomase Cartera najdete na Facebooku Rádia Kiss Jižní Čechy a o všech těchto akcích se tam určitě dozvíte více informací. Kiss Jižní Čechy. Hey, Mr. DJ.
We'll be right back.